Blíží se nám nový update a nebude to jenom nějaká oprava. Nuke je nejvíce rozbitá mapa a ještě se dozvíte něco o giveaway. Taurus na svém Twitteru sdělil, že tento týden dostaneme nový update. Pokud se podíváme do komentářů pod jeho příspěvek, zjistíme, že to nebude nějaký bug fix, i když Nuke by jich potřeboval hodně. O tom ale až později ve videu. V komentářích uvádí, že má stejný zdroj jako Aquarius, který to tweetoval před nějakou dobou, ale neřekl nám specifický čas. A co tedy očekávat od tohoto updateu? Prý nemáme očekávat novou bednu, i když ten tweet od Aquaria k tomu trochu svádí. Taur CS však říká, že nebude, což je škoda, protože nová bedna by trochu oživila CS2. Dále také zmiňuje, že to nebude žádný velký update. Já to chápu tak, že nám nepřidají operaci ani žádný herní mod. Spíše si představuji, že nám přidají třeba nové mapy do Wingmana. Což samozřejmě není špatné, ale raději bych uvítal třeba Arms Race, než pár map do modu Wingman. Budu vás informovat co nejdříve po vydání tohoto updateu. A teď něco o sponzorovi. Sponzorem videa je stránka Silver Skins, kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód Tribe, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Naštívením stránky mě hodně podpoříte. Máte zde na výběr z několika platitých metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho pod Podrobně vysvětlení na jejich úvodní stránce. Na Sliver můžete dosáhnout pěti úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Ještě než se vrhneme na Nuke, tak tady mám nový solo boost na Longu na Overpassu. Když si najdete tento kroužek na plotech a napočítáte čtyři doprava a jeden dolů, pak můžete takto skočit nahoru. Je to dost složité a nejspíš to brzy opraví, takže bych se to raději ani neučil. Navíc mi přijde ta normální cesta taky dost rychlá. A teď konečně na Nuke. Zde máme několik problémů. Kromě nedostávání foldy midže, video na to máte zde, tak se našlo mnoho dalších. Tento bug u Venty je až moc broken, protože dokážete spotnout několik pozic a enemy o vás vůbec neví. A pokud byste se to naučili udělat i ve smoku, pak máte kompletní cover a ještě stále dokážete spotnout část B siteu. Druhý bug, který tu mám trvalo téměř 30 minut, než se mi povedl udělat. Tento bug vám umožní se klipnout do okraje mapy a můžete vyskákat až ke skyboxu. Po každém skoku budete mít 100% přesnost, takže je to uplatnitelné i v zápase. Třetí a poslední buk je tady nad skvíky. Musíte mít něco se skoupou, abyste se tam dostali. Vlezete si tady za krabici, namíříte na tuto tečku a bez hýbání krozéru se přesunete až ke zdi na hatě a pak skočíte jenom rovně. Je to hodně OP pozice, pokud se tam dostanete, když si tam třeba hodíte smoke. Nezapomeňte se zapojit do měsíční give, více informací máte v popisku. Tady máte další videa, na která byste se mohli podívat. Já vám děkuji za slednutí a zatím ahoj.